Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám a zdravím vás u první části našeho let's playe ze hry Arcania. Ano, pokračovatel Gotika, který prostě je tady a je dostání právě na Steamu. Na Steamu je k dostání právě za 20 euro a co vám tam neřeknou, tak je jedna úžasná věc, že když tu hru nainstalujete, taky máte prostě kompletně v češtině a je to absolutně super, takže nemusíte schánět někde složitě nějaký češtiny nebo něco podobného. Tady to máte k dostání prostě v tom základním balíčku, když si stáhnete právě hru ze Steamu. Já se na tuhle tu hru neuvěřitelně těším, opravdu strašně moc se na to těším a jsem opravdu velice zvědavý na to, jak na nás bude ta hra působit, protože opravdu nebudu lhát, tahle hra tak má pořád něco do sebe. A podle mě je to strašně dobře. Uvidíme, jak to bude dál. Já jsem si u kousíček zkusil, jenom malinkatý kousíček, abych právě věděl, jak zhruba s nastavením právě hlasitosti, zvuku a tak dále, a aby to právě vyhovovalo mým i vašim potřebám. Takže pokud budou nějaký problémy se zvukem, prosím vás, napište mi to okamžitě do komentářů a řekněte, hele, potřeba přidat trošičku na hlasitosti, nebo je potřeba trošičku ubrat na hlasitosti. Já se podle toho zařídím, ale teďka jdeme na to, dámy a pánové. De facto se jedná úplně o takovej závěrečný, takový epilog téhle série Gotika. A ačkoliv na ní nepracovala právě studio Piranha Bytes, ale Spellbound, tak musím uznat jednu věc. Nevypadá to až tak strašně. Je to jiný, nebude to pro každýho, ale pevně věřím, že si to tu silnou fanouškovskou právě základnu, kterou mám na svém kanále, že si to určitě získá, protože, jak říkám, jdeme na to a uvidíte sami. Má to nějaký chybičky, ale ty vám řeknu až během potom průchodu samotnou hrou a teďka už nebudu dál kecat a jdeme rovnou spustit novou hru. Takže, dámy a pánové, pohodlně se usaďte, protože tohle z toho dobrodružství právě začíná. O, obtížnost, o, můj bože. Midland brannte, denn Roba der Zweite war tot und sein Königreich zerfallen. Seine Krone war an einen Streiter Innos übergegangen, der sich Roba der Dritte nannte und geschworen hatte, das zerfallene Reich zu vereinen. Das Schicksal schien auf seiner Seite zu stehen, denn schon bald hatte Roba der Dritte den gesamten Kontinent erobert. Doch als er in See stach, um auch die südlichen Inseln zurückzuerobern, legte sich ein Schatten über den König und verfinsterte seinen Geist. Und als seine Truppen die Insel Argan erreicht und Sorniara erobert hatten, war es, als wäre Robas Geist nur mehr eine flackernde Kerze in tiefster Dunkelheit. Das Amulett, ich. Wir müssen kämpfen. Kämpfen. Kämpfen! Robas Heerführer folgten seinem Befehl. Lord Hagen führte seine Männer in den Westen der Insel, während Lee in den Osten zog und die Königsstadt Setarif belagerte. Na začátek, tohle úvodní videjko má to úžasný náboj. To je pravda. Jediný problém je v tom, že je prostě v němčině, takže už to nemá úplně vyloženě takovýto kouzlo. Ale dál zbytek hry tak už je normálně v angličtině. My king, I bring dire doing well and advancing in the thorny hour. Tady máme hlasitý blábolení. Quiet. A jak vidíte, hra je prostě už normálně anglicky. Takže jeden takovýhle trošičku neduch to má, ale jináč musím říct, že to vypadá velice dobře. Takže VASD pohyb, OK, není problém. Tady je fajn, že vás ta hra seznámí právě s ovládáním. Jak jste si všimli, klikl jsem právě na gotickou obtížnost. Takže doufám, že toho nebudu litovat a doufám, že právě ten souboj a podobné věci budou pro mě jenom výzvou. Takže
Ovládání je úplně jiný, právě tady aktivujete všechno právě Ečkem a tasíte zbraň normálně klasicky myší. Ale podívejte se na ten move. O, můj bože, ten je tak rychlej. Parádička, tohle co se mi líbí. Opravdu ta rychlost a navíc, co tady můžete dělat? Jo, zarolujem si. Podobně jako v Dark Souls. Takže jak vidíte, ta hra se totiž ubrala trošičku jiným směrem. Ale vůbec jí to neubralo, ba naopak. Jak vidíte, tak tahle část, kde se tady se vším seznamujete, tak je právě jenom sen. Tohle je sen, který právě sní náš hlavní hrdina. A de facto je to noční můra právě krále Roubara třetího, který prostě, no, trošičku není úplně ve svý kůži. Není to právě už onen bezejmený, tak jak jsme ho znali. Ale je to už někdo trošičku jiný. Ale nebojte se, pokud se nepletu, tak jeho osud bude celkem zase správnej. On má trošičku potemnělou mysl a má to trošičku v hlavě pomotaný. De facto už nerozeznává právě rozdíl mezi realitou a právě snem. De facto to našeptávání, který vidíte právě nad jeho hlavou, tak tomu zní v hlavě stále a neustále. A ruku na srdce, kdo by z toho nezešílel? Dej z toho len z toho. Táduji. Pěkný smash mě dál. Tyjo, ještě že jsem nesmrtelnej tady v téhle části, ještě že jsem nesmrtelnej. Jako musím říct, že potom ta obtížnost právě dál. Tak na tom si opravdu vyloženě asi dost možná vylámu zuby, ale já pevně věřím, že to dám, že se naučím tu hru ovládat. A že budu právě schopnej takhle krásně rolovat a dělat už ty věci automaticky. Co se mi líbí, tak podívejte se, když útočím právě na jednoho rytíře a druhej stojí hnedka vedle, tak dávám poškození i jemu. Konečně ano, je to tak, konečně se to stalo. Tak pojďte kluci. Tak dobrý, teďka zezadu jeden. Výborně, krásně se přemístil. Jo, ten pohyb, ten je tak rychlej. Ten je opravdu velice rychlej. A podívejte se na tu nádhernou zbroj, kterou právě má Roubar třetí na sobě. A tady je právě strůjce těch jeho nočních můr. Arcidémon. Tak pojď. S tebou si to musím vyřídit. Díky tomu, že mám teďka momentálně neuvěřitelně nekonečnou staminu. A tak tohle to bolelo. On když se vždycky chystá vybuchnout, tak je to celkem docela aj znát. Sakra, teď jsem se zasek, znova. Nechaj toho, ty zmetku jeden pekelná, no tak. Tyjo, to je klikací adventura jako prase, tohle je klikací adventura. Jo, otočky, pojď. Paráda, už ses rozjel, pojď Roubare. Tak tady nám zmizel, ale to nevadí. Tady se najdou další nepřátelé. Jako musím říct, že takhle s tomhle snu, ta hra je absolutně skvělá prostě. Ta hra prostě běží absolutně krásně. A ta hra vypadá opravdu vyloženě jako Gothic. Protože to je Gothic, pochopitelně. Jako nebudu vám nalhávat nic o tom, že to Gothic není, protože to Gothic je. Padlý mák, není problém. Tady si člověk nemusí dávat až tak pozor. Tady to člověk může prostě masit a kosit a nemusí se vůbec hlídat, ale potom, až se dostaneme do samotné hry. Tak to už je úplně něco jiného. To už je úplně něco opravdu jiného. No tak. Paladini, OK, trošičku silnější, ale vůbec mě to nevadí tohle. A teďka mě teda naložili. To už bych byl dávno mrtvej, to už bych byl opravdu dávno tuhej, kdybych prostě nebyl v téhle noční můře, která prostě evidentně tak našemu de facto bezejmenému, ale teď už se jménem pochopitelně, právě Roubarovi třetímu, tak určitě mu to de facto dává neuvěřitelný muka. On cítí tu bolest, on cítí všechno ostatní, ale prostě nemůže zemřít v tom snu. No tak to víš, že jo. Tak štíteček, jo? A co tohle? Už se ti toliko nelíbí, viď? A štíteček znova. Jo, to se mi líbí, ty kouzla opravdu vypadají velice efektivně. Velice efektivně vypadají ty kouzla. Já doufám, že právě náš hrdina tak se naučí pochopitelně ty kouzla taky. Kam až lezeš, ty troubo?
Tak, nesmím se zdržovat, nesmím. Zase jdeš pozdě, tyjo, tohle z toho mít palici, tak to musí být absolutně šílený tohle z toho. Ale podívejte se na to neustávající kombo, který mě teďka momentálně překazil démon, ale, tyjo, to je ten bojový systém, je opravdu skvělej. Teď jsem se zase. Opatrně. Ty rolíčka, ty jsou absolutně skvělý, ty kotrmelce. To je bomba, to je pecka, opravdu, to se mně líbí, opravdu tyhle úskoky, vy můžete prostě jednoduše uskočit a vyhnout se ráně, tak to je prostě absolutně neuvěřitelný. Pochopitelně máte k dispozici i štít, který taky perfektně funguje, ačkoliv nevím, jak to funguje právě proti magii, ale vím, že to nefunguje proti silným úderům a to jsou takový ty svítivý zelený, který právě na vás posílají jednotliví útočníci. Opravdu těm se nevyhnete a dostanete prostě poškození. No tak, Robare, snaž se trošičku, kámo. Pojď. A je to tam. Come back and fight me. No, vypadá to, že král z toho není úplně vyloženě nadšený, protože právě arcidémona tak se nezbavil. Ale teď už jsme tady. Teďka už jsme sakra krucinál tady. Ivy? Did you have nightmares again? Yeah. Neměl jsi zase noční můry? Jo, s tím králem a jeským. To máš z toho, že celý den spíš. To jsi mě probudila jenom kvůli tomu? Ne, hledá tě můj otec. Gonar, a co chce? Jasně, neměl moc příjemnou jakoby náladu, ale tak si s ním půjdeme promluvit. Tak, a pusa nebude? Kdybyste nevěděli, tak Evie tak je naše snoubenka, takže jistá romance tady rozhodně bude. Tak, OK. Tak, jak jste mohli vidět, tak jedna chybička, která právě se tam objevila, tak jsou ty stíny v obličejích právě těch jednotlivých postav. To mě docela jakoby vystrašilo, vyděsilo. Říkal jsem si, co má ta holka s obličejem, ale jináč, podívejte se na to. Čeho jsem si ještě všiml, že když se pohybujete, tak to vypadá, jako kdyby se to pocukávalo, ale když pak jakoby normálně přejdete do bojového stylu, tak už to tam pocukávání není. Velice zajímavý efekt tohle, to velice zajímavý. A jak tak koukám, tak jsou vidět opravdu neuvěřitelným způsobem, jsou vidět právě ty rozdíly mezi těma grafickýma polema. Moment, jaký já mám nastavení grafiky? Já se omlouvám, že tohle to seznamovací video, já mám nejvyšší nastavení, to prostě, to je neuvěřitelný, jak to, že to ten počítač utáhne. Ono totiž právě docela jakoby zmatečná taková informace ode mě, když to dám na nižší rozlišení právě grafiky, tak i tak se bude při pohybu prostě ten hrdina jakoby pocukávat. Prostě tohle sto tak se nezmění. Tohle sto v těch animacích tak je absolutně perfektní. Ale jináč, když jde, tak opravdu máte takový jakoby pocit, že opravdu cítíte každý krok. Uvidíme, jak si na to zvyknu. Takže, co chceš, kámo? Co mi to tu kuješ za zády? Jo, ty myslíš, jak se... To ti můžu vysvětlit. Vážně? Jen se chci něčemu přiučit. Jo, jasně, ale to se dřív má ovce naučit tancovat. Teď se dál od mé dcery. My jsme ale jenom... Chceme zůstat počestní až do svatby. Tyjo, tohle je prostě paráda. I love her, and she loves me. Ano, miluje jí. Love. Before you marry Ivy, you'll need to pass three trials. Okay, tři úkoly. Dobře. A jaký to jsou tři úkoly? Three trials. All right. What's the plan then? Do you know where you can find Melgarův tomb? Hrob. Melgarův hrobce hned za. Right. Kuntovým sadem, OK. Seber jeho dýku a přines mi, takže Melgarovi dýku, OK. No tak jo, to není asi problém. Tak, s kým tady můžu ještě promluvit? Už to vidím. Jasně, s naší milou snoubenkou.
Tak, já si nechci si mě vyzkoušet. Ano, ano, ty jsi mu nás řekla. Jako musím říct, že opravdu nevím, jak ty stíny vyřešit. Opravdu nevím, jak ty stíny v obličejích vyřešit. Ale až tak moc mě to nevadí. Takže já doufám, že vám to vadit taky nebude, protože opravdu se jedná o celkem pěkný počin. Mně se to strašně líbí, jak se to posunulo graficky. Uvidíme, jaký bude celkový příběh, protože jsem právě na to četl recenze. A recenze jsou neuvěřitelně smíšený. Dokonce jsem četl i jednu takovou jakoby záležitost, že celá hra se dá projít za 25 hodin a tudíž 20 euro tak je celkem dost za tu hru. No, nechci machrovat, ale jste v rukách jednoho člověka, který dokáže 40-hodinovou hru hrát klidně 120 hodin. Jako jo. Takže u nás to bude, nebo na tomhle kanále, to bude prostě asi trošičku delší. Tak, nebo aspoň předpokládám. Protože vím, že když jsem ji hrál opravdu poprvé, tak ano, podařilo se mi to projít opravdu vyloženě za jeden weekend. Ale nešel jsem vůbec žádný vedlejší úkoly, nešel jsem vůbec žádný průzkumy prostředí. Prostě jsem to hrál jenom kvůli tomu, že můžu hrát a říkal jsem si, že to pak zkusím dohrát na druhý pokus. A ten druhý pokus nastal až po mnoha letech. Takže asi tak, já opravdu chci vyzkoušet úplně všechno, co je tady k dispozici. Já opravdu chci, aby prostě ta hra byla ucelená, aby byla pěkná, aby byla krásná, aby to bylo koukatelný. Protože já jsem neuvěřitelný fanda právě téhle série. A to, že tam dali něco navíc, nebo to, že se dělá něco jinak. Ježišmarja, je to pokrok. Jdeme dál a prostě... Nedělali to piraně, tak je jasný, že to prostě musí být jiný. Jo, ano, dáte někomu předlohu a řeknete mu třeba, ať namaluje strom. Lup, někdo to jen tak okreslí, obšlehne a pak se najde někdo, kdo prostě to vylepší, udělá to jiný, udělá to krásný. Třeba úplně, když se na to podívá jiný člověk, tak si řekne, Ježišmarja, co to je za mazanici. Ale pak se podívá na to úplně druhý člověk z jiného úhlu pohledu a prostě řekne, páni, tohle je mistrovský dílo. Tahle hra opravdu vzbuzuje neuvěřitelné emoce a já jsem strašně rád, že ji můžu hrát. Takže tenhle cápek tak má na polích právě ripoše a ripoši nemají rádi slunce. Tak jasně, prostě sluneční světlo jim nedělá dobře, ale stejně jsou nebezpeční. Takže jdeme vyřešit prostě pár ripošů. Teďka tam glitchla úplně nějako, prostě jeho obličej tam prostě teďka lupnul. De facto. Tak pojď, jak seš moc dobrý. Já si musím dávat opravdu pozor. Nesmím bejt moc to. Greedy. Já mám vlastně, počkat, já jsem od něj dostal ten key? Je to pravda, že jo? Já si myslím, že jsem dostal ký. Moment, dámy a pánové. Jasně, chápu. Vím, co mám dělat. Tak, super. Inventářeček. Podívejte se na ten inventář. Ten vypadá opravdu velice uceleně. Jako podle mě vypadá opravdu fakt moc dobře. Teďka ještě uvidíme, co prostě nám to všechno nabízí. Pochopitelně Elkem, tak si zapínáte právě úkoly, abyste věděli, co máte dělat. Takže sledovat úkol na mapě, super. To je taková novinka, že tady už můžete chodit de facto za puntíčkama, který se vám právě zobrazují na minimapě, která je prostě tamhle nahoře. Tak, kde se nacházíš, Mkem, otevřeš mapu, výborně, děkuji za radu. Tady to přeskočím, tady pozbírám pochopitelně věci potřebné ku mně, a to jsou sice teďka momentálně jenom jablíčka, ale... Právě jablíčka tak pochopitelně vám dávají nějaký ty životy, kdybych náhodou tady dostal prostě nějaký poškození. Jako líbí se mi právě to, jak se to zobrazuje. Že to začne trošičku tak jakoby poblikávat. Že se to rozsvítí právě ta daná věc, kterou máte k dispozici. No a teďka jsem celkem docela dost zvědavej na to, jak tohle to bude prostě pokračovat dál. Opravdu musím říct, že... Na první dobrou, když se na to podíváte, tak to vypadá opravdu absolutně fantasticky. Opravdu absolutně fantasticky. Mně se to strašně líbí. Jediný co, tak si musím prostě zvyknout na to ovládání. A je super, že tady můžete brát právě ty věci,
I když jste v bojovém módu, dámy a pánové, prostě hrdina, tak ten nezastrkává zbraň a můžete rovnou tady sbírat věci i s vytaženou zbraní, takže to je jako velice, velice dobrý. To se mně opravdu líbí, tohle z toho. To je moc, moc pěkný. Tak, a jdeme na ně. Jediný, co mě mrzí, tak je to, že jsem tady jaksi nenašel sprint. Čili to, jak se takhle se jakoby plahočí, tak to je de facto jeho taková nějaká maximální rychlost. Doufám, že to nebude právě postupem času dělat nějaký problémy mě, jakožto hráči. Ojojojoj, teď jsem dostal, teď jsem mu schytal a je to docela pěkný poškozeníčko. Opravdu pěkný poškozeníčko mě dal. Ripoš. Tak, tady se můžete léčit aj za běhu. Takže jedno jablíčko, další jablíčko, super, a jdeme do něj, vedle. Tak, nech ho udělat útok, a jdeme, no tak, je přímo před tebou. Tak, pojď. Úskok, radši se stáhnout, a jdeme do něj. Tak, dorazíme ho, výborně, super. To se mně líbí, tak. Pochopitelně vybírání, tak můžete dělat takhle zprávy přes klávesu E. Kdy vy ho vyberete a sebrat vše, seberete úplně všecko. To se mně opravdu líbí, že tam nemusíte prostě kroužit myší jak ten trouba a že prostě jenom jdete a jenom si to užíváte. Tak, pojď. Já zas budu skákat místo toho, abych tasil zbraň. To je prostě. Opravdu to nastavení. Jo. Rolíček. Teďka jsem dostal pěkně na koupíno. Ty jo, tohle to bude celkem složitější. Dobře. Tak jeden po druhým, kluci, jeden po druhým, protože teďka jsem dostal až moc naloženo. Tak, dobrý. A stáhnout se. Ojojojoj, zase hryzanec, zase. No. Tak, jablíčko, výborně, už to nebliká. A jdeme do nich. Pojď, hochu. Má vůbec tenhle ten hrdina jméno? To jsem se zapomněl úplně podívat, sakra. Tak, jeden je dole. Ojojojoj, aby nebyl aj vlasta dole, opatrně, používej ty roli, kluku. No, to vyšlo celkem hezky. Dobrý, je dole. Paráda, už jenom jeden zbývá. Tak já si tady musím rozhodně nazbírat, tady jsem viděl někde nějaký léčivky, je to pravda? No tak, nějaký léčivky. Prosím pěkně. Jsou tady nebo nejsou? Ono, tahle hra vás prostě jakoby, díky tomu, že je to de facto hon takový jakoby za puntíkama, tak ona vás nemusí až tak moc vyloženě nutit k tomu, abyste právě prozkoumávali prostředí. Ale opravdu se to vyplatí, protože tady aspoň najdete jablíčka, které jsou právě teďka momentálně můj jediný takovej způsob na to, jak se kloudně vyléčit, protože opravdu, jak říkám, je to celkem docela dost složitý. Líbí se mi i to červené světlo, který vás právě upozorňuje na to, že opravdu jste na tom docela dost bídně. Takže, jak říkám, právě vlastně v jedničce, ve trojce nebo ve dvojce, tak tohle to nebylo. Museli jste si ten health bar prostě hlídat. A opravdu to bylo kolikrát docela dost složitý. Tak, jdeme na to, pojď. Tak, zpátky, stáhnout, ještě jednou. Necháme ho provést útok. Výborně, a jdeme do něj. Ono ze začátku, tak máte opravdu to kombo velice, velice slabý. On udělá de facto 3 údery za sebou, ale aspoň už to drží prostě v jedné ruce ten klacek, a ne jako v jedničce se ho drželi prostě dvouma rukama a opravdu jste se báli, abyste si třeba de facto tupým mečem, tak abyste si nevypíchli vaše očičko. Tak, teďka se vrátíme zpátky. Když tak jakýkoliv tipy, jakýkoliv triky na to, jak opravdu hrát tuhle tu hru, klávesový zkratky, klidně mě to napište do komentáře, protože já jsem tu hru hrál, ale jak říkám, nemůžu si opravdu pamatovat úplně vyloženě všechno. Takže asi tak, ale nebojte se, já se do toho zase dostanu. Takže, knuté kámo. No jasně, jsem to já. Pobil jsi ty ripoše? Ripoši jsou mrtví a tvoje pole jsou zase bezpečná.
I would have expected a thank you. Yeah. Aspoň poděkování. No tak teda díky. OK. Dobře, no tak to bylo celkem hezký. To bylo celkem hezký poděkováníčko. Opravdu ten člověk není až tak moc vyloženě hovornej. A nebo tady našeho hrdinu všichni neuvěřitelně milujou. Tak, já si aktivuju ten úkol právě. Melganova hrobka, výborně. A jdeme tam. Ještě momentíček, ještě jedno malinkatý upraveníčko si udělám tady. Teďka se nelekejte. Tak. A je to tam. A je to dobrý. Tak, super. Super. Takhle by to mohlo být. Právě mě tam... Měl jsem špatný výhled kvůli nahrávacímu panelu. Takže jsem si to trošičku upravil. Tyjo, ale tohle, než si na to zvyknu. O, to bude průšvih, to bude průšvih. Opravdu na to, než si člověk zvykne, tak to je celkem docela dost dlouhý, no. Ale nebojte, já se do toho dostanu. Tak, neduživý. Ripoš. Tyjo, je zajímavý, jak se zmenšili opravdu oproti jednožce. Nebo jedničce, tak ne jednožce, ale jedničce. Tak se podívejte na to, jak jsou tyhle ty bastardi takový malinkatý. V jedničce, ve dvojce, tak to bylo prostě takový přerostlý krysoprase. No a teďka je to opravdu vyloženě takovej, no, takovej malinkatej pídížvíček, zapálený galva olej. Jestli to nemá na starosti Knut, OK. No a co ten dělá, sakra? Ne, vlastně, tam. Tak, dobrý. Tak stáhnou. Tak, rolíček, udělej útok, výborně. O, dal mě poškození, pořádný poškození, dámy a pánové. To, tyjo, 3 HPčka, teďka jsem měl úplně brutální štěstí. Takže, moment, já pokud se nepletu, vybavení různé, jo, tady. Jak to použiju? A, už to mám, už je to dobrý. Obvazy, tak ty právě musíte dělat, pokud se nepletu, takhle přes tenhle ten inventář, protože když si je dáte semka, jo, můžete je tam mít. OK, no tak to je cajk. Tak, jdeme na dalšího. Pojď, hochu, pojď. Jináč, jak říkám, podívejte se na to, tady to běží absolutně perfektně. Opravdu v tom bojovém módu, když jste, tak prostě nemáte absolutně jediný problém v tom, že by tady bylo nějaký pocukávání nebo něco podobného. Opravdu, tyjo, líbí se mi i jak se to oddálí, právě ta kamera, že máte opravdu neuvěřitelnou strategickou výhodu. Ale v moment, kdy zandá zbraň a takhle se to přiblíží, no tak už to zase tak moc dobrý není, no. O, štíteček, pojď mi, a už ho mám na zádech. No, tak to jsem zvědavý, jak mě to se štítem půjde, protože pokud se nepletu, tak ani jeden díl Gotika jsem nehrál právě se štítem. Takže to jsem docela dost zvědavý na tohle. Tamhle vidím další potvůrku. Pojď ty kryso přerostlá. Tak, dobrý. Tak, rolíčky jsou super, opravdu. Ty kotouly tak jsou absolutně svít. To je neuvěřitelný. To je tak krásný, tyjo. Parádička. No musím říct, že jako zatím na tu gotickou obtížnost nechci machrovat. Ale až na pár výjimek, tak jsem celkem neměl až takový problémy. O, tady je jeden seženutej opět, tenhle ten se opaloval dlouho na sluníčku. Běž tam za ním, ne bokem. Sakra, kluku. Dobrý, je to paráda. No tak když si na tohle zvyknu, tak si myslím, že to bude absolutní pecička tohle. Jo, já to musím přeskočit tady, pardon. Už jsem si to všiml. Dlouhý skok a je to tam. Tak, pojď, jdeme to nahlásit otci naší budoucí snoubenky, aby jsme za to dostali pochopitelně nějakou tu odměnu a pevně doufám, že tohle z toho srdce taťky doufám obněkčí, a že se k nám začne chovat aspoň trošičku normálně, jako člověk, jakožto k budoucímu zeťovi, a ne jako k nějakému kusu hnusného hadru. I kde pak, tohle co ne, já si myslím, že tahle dýka vykouzlí úsměv právě
na obličeji toho Ilvinýho tatínka. Doufám, že to je Ilva. Já si to teďka momentálně moc nepamatuju to jméno. Ale asi jo. Tak, tady do vesničky. Papa, tamhle už to svítí. Tamhle už na mě čeká a čeká na mě u svého domu. Pozor na to. Já s tebou teďka momentálně vůbec mluvit nechci. Co to je? To je skřet? OK, tak toho jsem si vůbec nevšim. Papa, mamci? Mám tady pro tebe něco. Máš tu dýku? Tady je Melganova dýka jenom pro tebe, tatínku. Dobře, první úkol byl stejně nejlehčí. OK. Musíš dokázat, že umíš Ivy chránit. Takže Iva se jmenuje. OK. Usadil se tam nějaký pašerák uhorského jezírka. Vyžení ho z ostrova a jako důkaz mi přines jeho zbraň. OK. Dobře. A teď běž. No tak teda. Ten není moc milej. Oh, pozor, já mám další úroveň. Je to možný? Úkoly. Já můžu už rozdělit tady nějaký staty. OK, takže odvaha, disciplína, síla, přesnost. Co mě to dává? Přesnost při střelbě z luku. Jasně, zacílí to. OK. O, kombo mám tady. Až provedeš útok, tak počkej, až se tvá zbraň rozzáří a zaútoč znovu. Tím způsobíš následný útok. OK, 6 bodů výdrže. Aha, dobře. Dobře. A prudký výpad, OK. Překonáš vzdálenost k nepřátelům, kteří jsou z dosahu běžného výpadu. Vyžaduje úroveň 1. O, takže se budu víc posouvat. Takže tady to dáme všechno takhle, pěkně. Ne, to nemůžu, dobře, tak můžu tohle. Jo, dobrý. Takže uložíme. Tak. Zavřeme. Dobrý. A kamže to má mít? Jo, semka, už to vidím. Tady je vykřikníček a tady je naše Iva, OK. Snažila jsem se poslouchat, ale nic jsem neslyšela. Co po tobě otec chce teď? Dal mi klíč, který kvůli mně běžně kradeš z jeho nočního stolku. Mám z našeho ostrova vyhnat Diega. Diega? Diega z ostrova, tady je už Diego. OK, takže promluvit si s Diegem, dobře. To asi nebude až takový problém. Protože Diego, jak to tak vypadá, tak bude asi náš kámoš a vypadá to, že to bude aj ten právě pašerák, na kterýho má tady zálusk ten její tatík. A chce jeho šavli. O, tady jde. O, Diego, kámo. Setkání s absolutně nejlepší postavou úplně ze všech her, ze všech sérií. Ježišmarja, tyjo, ten už je starý. Co dělají tvé jizvy? Není to tak špatný? No tak v tom případě, nechceš si zase procvičit? To bych rád, ale co? Gnomar mi nakázal, abych tě vyhnal z ostrova a jako důkaz mu přinesl tvou šavli. Vážně? Proč by to po tobě chtěl? No, je to takový úkol, abych si mohl vzít Ivu. OK, tak to máme problém. Dobře, vypadá to tak. Co budeme dělat? Stejně se musím brzo vrátit do Arganu. Dokaž mi, že ses ode mě něco naučil a já ti pro Groma dám svou zubatou mačetu. OK. A nevíš, proč je chce Gnomar toliko zbavit se tě právě? Nejspíš to bude kvůli tomu, že mi dluží spoustu zlata, jasně, nebo ti chtěl dát úkol, který bys nedokázal splnit.
A neprokoukne, kdo má ten trik s mačetou, pardon. Kde pak nikdy tu nebyl? Když se mu chce obchodovat, vždycky posílá svého sluhu Uruka. OK. Tak jdeme na to. Tak uvidíme, jaký je Diego. Tenhle ten postarší cápek. Tak jaký to je šermíř. Silný úder. I kde pak Diego, to si nemyslím. Zásah, ale nebylo to až tak zlý, ale já teďka mám tady trošičku výhodu, protože jsem tě uroloval. Takže kousíček zpátky, tyjo, ale musím říct, že na staříka, tak se pořád umí ohánět. Na staříka se pořád umí ohánět, ajajajajaj, teď jsem to schytal, úplně brutál. Znova, vedle. Tak a je to tam? To nebylo špatný, vzdávám se. Začínáš stárnout. Tyjo, tohle co říct takovýmuhle cápkovi? Ježiši Kriste. Ale pořád to v tom Diegovi je opravdu ten lišácký výraz. Ta jeho lišácká mluva. Opravdu ten je neuvěřitelný. Tenhle ten chlap je prostě úžasný. Tak proti komu mám teda bojovat? Jo, počkat, mám znovu bojovat. Na břehu mám vytaženou loď, teď ale vyčmuchalo pár goblinů a pořád se kolem ní ochomítají. Jo, když se přiblížím, tak zdrhnou. A já jsem moc línej, aha. Když je poběž, dám ti tu mačetu, OK. No tak dobře, tak dobře, dobře, tady jsou jablíčka, já je vidím, já je vidím. Takže bojovat právě s goblinama. O, tak to bude asi peklo, to bude asi peklo tohle. Dá se to uložit? Uložit hru? Dá? Dobře, OK, nová pozice, uložit. Super. No tak parádička, a kde jsou ti kluci, kde jsou ti kluci? Pokud si vzpomínáte, tak právě ve trojce a celkem i ve dvojce, dokonce i ve trojce datadisku, tak goblini byli opravdu neuvěřitelný problém. Ty mě dokázali zabít, i když jsem byl kolikrát na mnohem vyšším levelu a tady jsem teprve na začátku, takže uvidíme, jak mě to sakra krucinál půjde. Oj, dobrý, to byl včasný roll. Bokem, tyjo, teď jsem tomu unikl, tyjo, já jsem mistr rolu, skoro. Tak, tyjo, pěkný, zdrej, hodnej. O, tak tohle se bych nevykryl. Tohle taky ne. Tyjo, to je dobrý tohle, to je dobrý. Podívejte se, jak jsem sundal toho prvního. A teď jsem si tam úplně brutálně naběh a automaticky smrt. Na číst poslední pozici. Tak to pardon. Já musím dávat opravdu pozor. Já na ty gobliny prostě úplně brutálně trpím. Opravdu brutálně trpím. Ale nebude to asi nic moc těžkýho, jak tak koukám, protože když se člověk bude snažit, tak to rozhodně půjde. Tak pojďte kluci, pojďte. Pojďte. Já využívám právě ty úskoky, ještě jsem neskoušel používat štít, takže uvidíme, třeba se to taky časem naučím. Ale teďka budu využívat právě tu taktiku, kterou jsem se naučil. Jo, pochopitelně se healnu, protože já myslím, že mě zabil kvůli tomu, že jsem neměl úplně plný životy. Vedle. O, 49, ještě pořád to není plný. Ne. Tyjo, ten mě teďka úplně brutálně hitnul. Ten mě úplně brutálně sejmul. Jablíčka. Dobrý. Tak. Tyjo, je škoda, že opravdu tady nefunguje ten sprint. Tyjo, já jsem skoro tuhej, Počka, mám léčivý elixír, tak ho využijem. No tak, použij ho. Prosím, použij ten elixír. Já mačkám špatnou klávesu. Ježíš Maria, já myslel, že je na dvojce a on je na trojce. Tak pojďte, vyšmejdi. Tyjo, to bylo těsný. Znova, to bylo taky těsný. Tohle to bylo dobrý. Tohle to bylo perfektní, precizní. To se mi líbí. Sakra, už jenom jeden zbývá. A mám plný životy. A teďka jsem to úplně podělal, ale naštěstí jsem se vyhnul. Tak to bylo těsný, tohle bylo opravdu těsný. Teďka jsem měl zase štěstíčko, trošičku. Tak vyhýlujem, pojď. Žeru jablíčka, jako kdybych měl vytlačit štrůdl.
O, taky se umí pěkně bránit. Dobrý, teďka jsem prošel skrz něj. Teďka to bylo taky velice pěkný. Tohle to taky bylo velice pěkný. Tohle to bylo velice špatný, tohle to bylo opravdu velice špatný. Léčivej, léčivej, pojď, pojď, pojď. Oj, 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 oj. Jak to tak vypadá, tak já tady úplně brutálně teďka dostávám neuvěřitelný klepec od tohle z toho bastarda. Ne, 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 ne. No tak, kluku, snaž se trošku. Ty jo. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, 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 tohle to ne, to už tady bylo. Ne, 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 ne. Tyjo, teďka to musím nějako uhrát, teďka to musím nějako hodně, hodně dobře uhrát. Proč tady není sakra sprint, nebo jestli tady je, tak čím se to sakra kurňa dělá? Tak, aspoň trošičku životů. Dobrý, dobrý, dobrý. Kdybychom šli do risku, půjdeme do riskuj. Ne, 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 nepůjdeme do riskuj. Nepůjdeme do riskuj. Nepůjdeme do riskuj, tyjo, jak on to spamuje. Jo, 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 a dokonce i jeho paličku jsem dostal. Dobře, dobře, dobře. Tak, obvazy. Dobrý tohle to bylo, hodně dobrý tohle to bylo, vyloženě pěkný. Sice trošičku amatérský, ale bylo to absolutně skvělý, to se mi líbilo. Obvazy, super. A co jsem to našel ještě? Moment, moment, moment. Tady to není trudla. Počká, počká, počkat. Spotřební předměty. Almin lomcovák, elixír, léčí řezné rány, modřiny, oděrky, bradavice, malá kousnutí a průjem. Čili když se toho chcete prostě úplně brutálně podělat, tak si, nebo nechcete se právě podělat, tak si dáte tuhle tu úžasnou záležitost. Tyjo, tak to byl dobrý popisek, to se mně líbilo. To bylo opravdu velice, velice pěkný. Tohle to je absolutně skvělý. Tyjo, to je návrat, tohle to opravdu neuvěřitelný kouzlo má tahle hra. Opravdu tady toho gotika prostě cítíte a mně se to neuvěřitelně líbí. To je taková parádička. Úžasný, úžasný, opravdu skvělá práce Spellbound, opravdu skvělá práce. Tak a Diego, Diego je pochopitelně tady. Diego, kámo? I caught the goblins. Tak, postaral jsem se o ty gobliny, už je po nich. Now, my friend, tím si, příteli, dokázal, že se vážně něco naučil. No, sice mě to trvalo, daloval jsem to až na druhý pokus, ale... Dostanu mačetu? Tady je. A starýmu Gornarovi přeji všechno nejlepší. OK. Vlastně ne, ty jsi mě vlastně vyhnal z ostrova. OK, tak jo. Diegova mačeta. Diegova mačeta. Já ji můžu používat. 9 útok? Dej mi. 9 je rozhodně lepší než 6, dámy a pánové. 9 je rozhodně lepší než 6. Ne, Vlasto. Ečkem se sbírá, sakra. Co je tady nahoře? Tady má Diego svoje doupátko. Počkat, počkat, tady jsem viděl něco. Ne? Já schovám tu zbraň, tak dobrý. Tady má Diego svoji. Tady nic. Léčivka, výborně. Jo, tak přece jenom něco tady je. Přece jenom něco tady je. OK. Ten si to umí vždycky prostě zařídit podle svýho gusta. Ten si to umí neuvěřitelně zařídit. Můžu tady něco lohnout, prosím pěkně? Jablíčko. Jablíčko, jablíčko. Židle, tu nechcu, dobře. A trulička, pozor. Doufám, že Diego nevadí, že jsem si tady něco půjčil. Co je tady ještě? Recept. A další léčeníčko. No tak to se bude rozhodně asi hodit. Když vám to ta hra dává, tak to prostě využijte, sakryž. Já to říkám pořád. Co říkáte vy na tuhle hru? Podle mě to vypadá absolutně krásně. Podívejte se na ty, na tu krajinu. To je prostě neuvěřitelný tohle. Je tady ještě někde něco? Prosím, nějaký léčeníčko? Prosím, prosím, prosím. Tady nic, dobře.
A co tady kousíček někde? Tady taky nic. A léčivky, výborně, aspoň něco. Parádička, parádička, Co? Co to sakra? Co tady děláš, ty bestie? Oni jsou dva? Už zase dva? Do prčic! Já jsem si to neuložil, Ale počkat, to jsou ty slabší. Utíkej! Oh, tak to bylo těsný, Tyjo, to poškození je znát, velice pěkný, Vedle! Na něj útoč! Tyjo, jak se přemístil! Tohle je opravdu velice pěkný. O, tohle není pěkný. Zdrej, tak hodnej, hodnej. Dobrý, Parádička, tak tohle se neuvěřitelně povedlo. To jsem docela aj rád, Já jsem je tady vůbec nečekal, byli tady předtím aj. Počkej, goblini vždycky něco hlídaj. Nemají tady nějakou tu... Ne, nemají. Dobře, nemají. Nemají tady nic, OK, beru. Dostaneš leda prtvasto, nevadí. S tím si dokážu tak nějako poradit, tak. A co tady máme dál? Není tady ještě něco léčivého někde? Tak. Já doufám, že mě tu zbraň nevezme, já ju vlastně nesu tomu fotrovi. Oj. Tomu fotrovi to nesu. Later, my dear. O, dobře, přijď pozdějc, OK. Můžu si to nechat, prosím pěkně, prosím, nechněju. Takže, kámo. Co ten pašerák, už si ho vyhnal? Zahnal jsem ho, podívej se, tady je důkaz. To není špatný. Ale ještě se neraduj, čeká tě další úkol. OK. Musíš mi dokázat, že se o mou dceru dokážeš opravdu postarat, takže skolk tři velké a silné jeleny a jako důkaz mi dones jejich parohy. Nemám luk? OK, takže ty mi žádný luk prostě nepůjčíš, mám svoji mačetu, tak se musím o to postarat sám. Za mladá jsem musel zabíjet kance holýma rukama, tak to bych chtěl vidět, ty troubo. Nakázal jsem Evie, aby ti, až se vrátíš od toho pašeráka, otevřela dveře do hájku. OK, tak jdeme za Evie. No teda, zatím to nevypadá, že bych obněkčinil právě to srdíčko tohle z toho tatíka. Tenhle ten tchán tak bude asi docela dost pěkně nasranej Immerwehre, vždycky, když mě uvidí. Immerwehre, když uvidí dokonce i moje děti. Jo, dobře. Co po tobě za to, Diego, chtěl? Měl jsem pobít pár goblinů. Taky jsem to udělal. Ty jsi bojoval s gobliny? Ano, a teďka mám honit nějaké jeleny. Jak to chceš udělat? Prostě je budu štvát, dokud nepadnou. Tak to chci opravdu vidět. OK, tak tahle holka, tak ta má opravdu smysl pro humor. Ty přece často chodíš na lov. Mohla bys mě půjčit luk? Ne, nemůžu, ale čirou náhodou jsem ho zapomněla v lovecké skrýši. O, tak to je parádička, čirou náhodou. Dobře, odemykej. A kdyby ti došly šípy, stav se za mnou. Pár těch podstrčím. OK. Můžeš mi je dát teď? Ne. Takže máme luk? Ne, nemáme, já ho musím ještě sebrat. OK. Takže luk je tady přímo v téhle lovecký chatrči, tak jdeme pro něj. Kde to je? A tady. OK, dobře. A šípy jsem taky dostal? 99 šípů? Tak mě to ukáž, jak tohle bude fungovat. Tamhle vidím něco, Tyjo, tak tohle bude peklo, Ono se vám to hejbe, ale úplně brutálně se vám to hejbe. Teď to bude hodně o náhodě, já si myslím, že nemám šanci ho trefit za pohybu. No každopádně jsem vzbudil jeho pozornost, dobře. Já si myslím, že tohle se pak asi vylepší časem, jak si budu dávat právě tu
Vylepšenou dovednost právě na střílení. Tyjo, já tam vůbec... trefil jsem se, pozor! Já jsem se trefil, Madonna Mia, Giuseppe, a znova! Paráda, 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 ještě jednu mu dej. Ty tě přijmu před tebou, ty troubo! Pojď! Mé mačetě neodolá nikdo, tak tenhle jsem odolal, OK. Ale dobrý, žiju. Není tady nějaký léčeníčko, prosím. Ne. No tak nic, tak si dáme jablíčko, tak dobrý. Ještě jedno. A ještě jedno, tak super. Kde je ten druhej, kam zmizel? Já už nemám žádný jabka. No nic, tak elixír proti průjmu, snad mě to trošičku pozbudí. Jo, dobrý, parádička. Tak kde je ten druhej? Kam šel? Kde je? OK, kam se ztratil? Jo, tady je! Už ho vidím. Nic, mačetko, pojď a služ! Já jsem to teďka úplně mu naběhl tam do toho. A znova. Tyjo, ten to smešuje. Ten bude jenom smešovat, že jo? No jasně, abych to neměl tak jednoduchý, tak bude jenom smešovat, no jasně. Průjmíček, začínám tady ztrácet svoje hovínka, takže léčík proti průjmíčku by se hodil. Tak, dobrý. Už to stoupá. Tak. Pojď. Jasně, to víš, jo. Víš co? Zkus tohle. A ještě jednou. Pojď, jo, pěkný. Sice jsem teda přišel úplně o veškerý léčeníčko, ale... Ježišmarja, já jsem si to zkusil, jak se střílí, tak neblbni, nejsem úplně blbej, ne? A pane bože. Tyjo, a že těch jelenů tady je. Jelen? Já ho vůbec nevidím, já ho absolutně vůbec nevidím. Tak. Tref se, prosím. Uhuhuhuhu! Kde je další? Moment. Kde je další? Měl by být přímo přede mnou, tady takhle na krajičku. Ale ještě nejsem dostatečně blízko a ne... tady je, už ho vidím. No tak tohle je krásná trofej. Vedle. Ježíši Kriste. Ohohohohoho. Nádhera, opravdu nádhera. Jak mám získat ty trofeje? Počkat. Myslel trofeje nebo maso? Maso mám. Ale to paroží jaksi nemám. Tohle se je moc daleko, to nemám šanci trefit. Tyjo, jak se to pocukává. Vedle? Ale bylo to jenom kousíček vedle. Tak, uklidníme se hezky, uklidníme mysl. Tady je další. Neutíkej mi. Tyjo, ten odsprintil úplně neuvěřitelně rychle. Ten odsprintil opravdu neuvěřitelně rychle. Jo, já ty parohy získávám automaticky. Jakmile zabiju jelena. A ještě si... No, to jsem neměl dělat. A ještě si z nich beru takhle z maso. Tak, super. Super. Počkat, co to tady vidím? Tady bylo něco červeného na minimapce. Jo, ježišmarja, to je skokan. Už ne. Dobrý, paráda. A co to tam je to červený na minimapce? Co tady je, kde? Teď bude zase goblin, ne? Ale kde je? Já ho nevidím vůbec. Tady nikdo není. Dobrý. Takže pozbíráme ještě masíčko. Co to je?
Ovce, OK, no tak tu zabíjet nebudu. Ovečku zabíjet nebudu. Tak tady to je vybraný, dobrý. Tady to není vybraný, takže sebereme. Mně se opravdu líbí, jak rychle můžete vybírat právě ty oběti. A jak rychle můžete vybírat truhly a všechno ostatní. Opravdu neuvěřitelně krásný a povedený. To se mně líbí tohle. Co je tady dole jen tak pro... Ne, tady ne, tamhle. Já jsem docela zvědavý člověk. Co... Ježišmarja, další? Ne, ovečku nechci, já chci toho druhýho zmetka. Dobrý. To víš, že jo. Ty mě nedostaneš. Ne. Tam zůstaňte. Dobrý. Nepřibližuj se ke mně tak moc. Tak, já si to oběhnu, tak, trošičku zmateníčka. To bylo úplně vedle. Tak, co tady máme, ne, ovečku nechci. Dobrý. Mám ještě nějaký dobrý věcičky tady, pozor, nespadlo z něj něco ještě. Jenom jedno zlato. A kde má tu palici, sakra? Ty jo, tak tohle se, to je docela zajímavý. Já jsem si jich předtím vůbec nevšiml, že by tady byli nějaký goblínci. Teďka jsem se zasekl mezi stromama, dobře. Tady je, už se zvedá. Tak ta byla přímo do hrudníčku, tahle ta přímo do hrudníčku taky. Ta byla přímo úplně vedle, dobře. Ta byla úplně taky vedle. Pojď, honku, pojď tady je kouzelný místečko, Vedle, tyjo, jak tohle z toho můžu minout? Nedělej to! Tyjo, když jsem ho tam měl na mužce. Já ho prostě nedostanu. To je takový zmetek, tyjo. Dělej, makej trošku, hejbni sebou. A? Vždycky se ne, ale dobrý. Nevyléčil se. A je dole, hahaha. Paráda. Pojď, dej mi něco. Co tady máš, kde seš? Proč ta ovce jde furt za mnou? Tak, a co je tady? Tady je nějaký dungeon, pozor! Tady je nějaký podzemíčko, dobře. Jdeme to oznámit našemu tatíkovi, protože pokud se nepletu, tak mám úplně veškerý věci, který po mně chtěl. Čili nevidím důvod, proč by mi měl bránit ve svatbě s jeho dcerou. Takže pojď, ochu. Jdeme to říct našemu taťkovi. Tak. A hopla, taťka už spí, nebo co? Ne, dobrý, je zůru. Tak. Did you bag the deer? Tady jsou parohy. Jsou dost úchvatné. Pozor na to, já se ještě chlubím. Yes, they are. Ano, to tedy jsou. Takže mi dáš požehnání? Ano. A jako důkaz si vezmi tuhle relikvi. Co to je za relikvi? Můj dědý před lety přivezl z Arganu. Prý se jich tam dá sehnat mnohem víc a ten, kdo objeví všechny, získá slávu a bohatství. Při těch slovech se děd vždycky šklebil od ucha k uchu. OK. Všechny arganské relikvie se ještě nikdy nikomu nepodařilo získat. OK, dobře. A ještě musíš udělat jednu věc. Další úkol? Žádný úkol, synu. Musíš dát Ivy zásluhní náramek a získat její svolení. Náramek? To bych si měl promluvit s Halvenem. Snad mi pomůže. OK. Tak to udělej, synu. Najednou jsme, syn. Já jsem věděl, že tohle z toho srdce prostě obměkčím. Tyjo, ta ovce chodí furt za mnou. Tyjo, a on je hnedka tady.
So did Gromar consent at last? Gromar konečně souhlasil. Ano, právě teď jdu od něj. Tak to přeji všechno nejlepší. Potřebuji zástupní náramek pro Evie. Ale popravdě řečeno, nic takového jsem nikdy neměl, ok? Promluv s Orukem, před pár dny našel na pláži kousek zlata, ok? A on ho pro mě vyrobí. Tak jo. Kde je ten skřet? To je ten skřet, že jo? Támhle je, výborně! No, dámy a pánové, hodinka nám utekla jako voda. Já doufám, že se vám tahlensta epizoda líbí. Já doufám, že se vám bude líbit celá tahlensta série. Doufám, že se vám bude líbit i vizáž našeho nového hrdiny. A já vám chci jenom poděkovat, takže já vám předem děkuji za shlédnutí, děkuji vám za veškeré vaše komentáře, za veškeré vaše palce nahoru, za veškeré vaše odběry, protože už je vás celkem opravdu hodně. Je to opravdu vyloženě takové množství, že jsem si nedokázal představit, že by 98 lidí se koukalo na moje videa a že by odebíralo právě i tenhle ten kanál. Takže já vám za to strašně moc děkuju. Do další části tak si pochopitelně nezapomínejte hlídat svá ohambí. Je mi úplně jedno, jestli jsou tvrdá, měkká nebo vlhká. A u další části zatím ahoj.